lidi, vítejte u mého nového videa. A tentokrát je to, jak si udělat svoje logo. Nebo jakoby prostě svůj obrázek. Takže do tohohle si dáte takhle pixel. Začít znovu. Počkej. Pixel editor. Takhle. Vytvořit nový obrázek. Dáte třeba. Bude se to jmenovat takhle. Šířka, předběžné nastavení. OK, takže a teď si dáte tady, máte takovou plochu a tam dáte gradient nahoru a tady si vyberete, co budete chtít. Třeba tohle, to je taky hezký. A když si to nastavíte, tak kliknete vedle a teď máte takové jakoby plusko, takže přetáhnete z jednoho rohu do druhého takovou čáru, hop, a je to tam. A podle toho, z jakého rohu do kterého rohu to budete mít seřazený. Takhle je to hezký. A teď tam dáme, takhle dáme Ačko a jdeme psát. Takhle dáme velikost, tu největší, barvu dáme a takhle. Někdo říká, že je nejlepší tohleto, ale já radši v tomhletom, jako jo. Takže chci kopírovat Menta. Takhle, OK. Já nechci kopírovat žádného youtubera. A teď dáme styl obyčejně, můžeme tučně. Počkat, tohleto se zavřít. Tučně, kurzíva, tučná kurzíva, já používám teda jako jo. Vyrovnání na střed, takhle, OK. A teď si dáme jak vysoký, jakoby jak přiblížit. To je moc. Tak to bychom měli takhle. Ne, text už nechci. Okay, takže teď si tam něco můžete domalovat, ale to je jenom ve verzi. Takže tohle je takový krátký tutoriál. Takže když už to máte, tak si dáte uložit. Kvalitu dáte největší, dáte název a takhle, kam se má toto. OK, a to je 210 kilobajtů, nebo jak se to jmenuje. Ne, do hudby to ukládat nebudeme, dáme to na plocha. Uložit, se nám to stáhne a budeme to mít na ploše, takže já si jenom takhle sjedu. Tady máme Bandicam. Tak, už to máme, tady máme. Tohle to je první, to, co jsem zkoušela ráno. Jestli jste viděli od Mohuse TV nový starý PC, tak víte, že on měl takovouhle plochu na svém PC, na tom starém, co přivez. A tak víte, jak to udělá aspoň. A tohle je to, co jsme teď dělali. Dáme prezentace. OK. Lol. Cube, to nechci. OK, teď nevím, jestli mi to natáčí, tak to je jedna. Halo, zavřít, OK. A v příštím díle tutoriálu si ukážeme, jak si udělat takovouhle nádhernou plochu. Takže zase u dalšího tutoriálu